Číselný obor 0 až 100, strana 5, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Nápověda červená o každou laskavost vždy. Poprosíme a poděkujeme za ní. Prosím, mohli bychom si přečíst zadání slovní úlohy? Můžeme? Tak jdeme na to. Děkuji. Ve restauraci si 90 hostů objednalo jídlo. Po přinesení jídla 8 hostů nepoděkovalo. Ostatní za jídlo poděkovali. Kolik hostů se zachovalo slušně a správně? Jdeme se podívat, jak to vyřešit. Celkem, prosím, kde najdeme informaci? Zde. Děkuji. Čili zapíšeme 90 hostů, 90 a zrovna to, prosím, graficky znázorníme. 90. 10. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Eh, to musím, chtěl jsem psát dřív desítku. Nejdřív kolečko a potom 90. Děkuji. Nepoděkovalo, prosím, kde to najdeme? Už mi to ukazujete, děkuji. Osm hostů. Osm, nepoděkovalo. Tak ty bych měl poškrtat. Poškrtat. Osm. Jenže to, když bych osm tady těch koleček, čili desítek, poškrtal, tak nepoškrtám. Osm, ale osmdesát. Hm, tak to nejde. Musím tuhle tu desítku, která byla už před chvílí tak neposlušná rozměnit na jednotkovou desítku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže je to také 10. Tak mám tady 90, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. No a teďka už tady mám jednotky, takže ty, co nepoděkovali, škrtnu. 1 škrtnutý, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 90 minus 8 rovná se. Jednu desítku jsme rozbourali, zbylo nám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 80, 8 desítek a ještě tady 2, 82. Prosím, cože to tady bylo za otázku? Kolik hostů se zachovalo slušně a správně? 82 hostů se zachovalo slušně a správně, ale raději píšeme, co slušného a správného udělali. 82 hostů za jídlo poděkovalo. 82 hostů hostů dlouhé úskrouškem, je to na konci slova, za jídlo, jemněká souhláska, pojemněké i, jídlo, tečka, jídlo, jídlo, poděkovalo, po, jed s háčkem, podě, ko, Poděkovalo, poděkovalo ten háček. Tečka na konci. Tak, jestli jste se snažili, tak vám moc děkuji. A prosím, dejte se do samostatné práce, do vypracování této slovní úlohy. Děkuji.